Dnes tady máme FIFA dobyvatele národních týmů. Mám tady tuto mapu světa, kde jsou znázorněny všechny fotbalové národáky, které se nachází v FC 24. Pokud se vám zdá, že jich málo, tak jo, je jich opravdu málo, protože EA nemá práva. Třeba v takové Africe najde pouze dva národáky, a to Ghanu a Maroko. A v Asii je to ještě horší. Tady je pouze Katar a Nový Zéland. Ano, ty vole, tak však vždycky Japonsko, Korea měla národák, Austrálie, Čína, nic není. Ovšem, Evropa je velmi nabitá, jak vidíte, a tady se bude bojovat do posledního dechu. Na této ruletě si vždycky na začátku kola vytočíme jednu zemi, která bude útočit. Teď to padlo třeba na Mexiko. Mexiko máme tady. Teď tato šipka nám musí určit směr útoku. A tady je jasný útok z Mexika na Argentínu do Jižní Ameriky. Takže teď dáme zápas Mexika proti Argentíně a kdo to vyhraje, zabírá území soupeře a zároveň vítězný národák získá 99 upgrade na jednoho hráče. Takže jdeme na to, lajku si odebírej, napiš do komentářů, co na to, že příště jde tady like a určitě odběr a jdeme na to. Mexiko útočí na Argentinu a Argentina vyhrála 3-0, dámy a panové, docela debakel. To znamená, že Argentina obsazuje veškeré toto území a obsazuje také Mexiko. Argentina se tedy jako první rozrostla a zabrala kompletně celou Jižní Ameriku, protože bohužel Brazílie, Paraguay, Uruguay, ty vole, nikdo z těchto týmů nemá národák ve FIFA a zabrala taky Střední Ameriku. Mapa se nám hned po první bitvě proměnila brutálně a nakonec tohoto videa zbyde jeden tým, který bude ovládat celý svět. Můžete si napsat do komentářů, kdo si myslíte, že to bude tentokrát, protože se mi zdá, že minule to byla Ukrajina. A samozřejmě si rozdávali upgradey a první je Lionel Messi, který má 99. My ale pokračujeme, naše kolo útoku se roztočilo znova a tentokrát bude útočit Polsko. Jdeme do středu Evropy a musíme teď ještě najít nějakého soupeře. Šipečka se už točí a padne na... A to se obávám, že míří na Českou republiku. Takže souboj Polska proti Česku. Český národák jde do toto k zápasu s touto sestavičkou. Budu jim naprosto důvěřovat, že zvládnou polský útok odrazit a nestanem se kolonii Poláku. Prostě ne, Bráško. Česko zůstane samostatné a Robert Lewandowski, ty vole, nebude vládnout Čechám, Moravě a Slezsku. A zápas skončil 2-0 víru pro Českou republiku. Polsko končí. Česká republika se tedy rozrůstá o Polsko. Popravdě jsem to úplně nečekal, ale jsem jako Čech velmi spokojen. A Adam Hložek byl mnou vybrán, aby dostal upgrade na 99 rating a to úplně všechny staty. Teď si ale musíme vybrat dalšího útočníka na tomto kolečku a bude to velikánská Francie, která má velmi dobrý tým. Držíme se tady v Evropě a šipka nám teď musí ukázat, kam bude Francie útočit a vypadá to, že... Tady máme nějaké nevyřízené spory ze druhé světové války a Francie útočí na Německo. Německý národák vypadá velmi schopně. Nás ale zajímá výsledek a na penalty 5-3 vyhrává Německo. To je docela velký zvrat, protože Francii jsem jako očekával až někdy ve finále, ale jak vidíte, Německo vyhrává. V Německu dostává upgrade na 99 Musiala. Velmi zajímavý hráč, ale hlavně Německo obsazuje celou Francii. A musím říct, že Evropě se díky tomu i velmi ulevilo, protože Francie byl fakt těžkým protivníkem a málo který národák by Francii dokázal takto zničit, takže Německo tady má velkou zásluhu. Uvidíme, jestli jim to vydrží, protože čím máte větší území, tím je větší šance, že budete muset bránit to území, že ano. Pokud se nemýlím, tak prozatím každý útočící národ prohrál, takže uvidíme, jestli to teď dokáže nějaký národák zlomit. A bude to Rumunsko. Dále se držíme v Evropě a myslím si, že počas většiny tohoto videa v té Evropě budeme. Takže jdeme točit a Rumuni budou štrádovat směrem na až naprosto vzdálený Nový Zéland. Takže toto je nejdelší útok. By mě zajímalo Rumuni, jestli tam letí nebo jdou po vodě pěšky, Bráško. Nevím, ale pokud, hej, tady prostě víme, že kdo to vyhraje, tak celé toto území bude patřit tomu národáku. Takže
takže jsem velmi zvědav. Toto je manšaft Rumunska, jako Stanciu, Alibek, to jsou prostě jména, které známe, ale nevím, jestli jim to bude stačit na Nový Zéland, hoši, a jako na penalty, šlo až na penalty a nakonec to ty Rumuni zvládli přece jen. Nám všem dobře známý Alibek, upgrade 99 rating. Rumuni si připisují toto obrovské území, které jako moc prakticky neznamená. Znamená jenom to, že jsou více na odstřel, ale upgrade dostal jenom jeden, a to Alibek na 99 rating. Jako musím ale říct, že to vypadá pěkně. Od Rumunů to vypadá pěkně, to vypadá ty vole jak římská říše, trošku akorát posunutá víc do Ázie. Uvidíme, jak Rumuni s tím budou nakládat, my ale jedeme dál. Další točky přichází na řadu. Tentokrát se útočníkem stane jediný africký národňák, který tu máme, a tím je Ghana. Ghana je v té Africe velmi osamocená, jak vidíte, takže pojďme si zatočit a šipka tentokrát bude mířit na lodní útok na USA. To si myslím, že by Ghana teoreticky mohla zvládnout, za mě, no uvidíme. V tomto zápase budu jednoznačně držet více palce k Haně. Já USA úplně ve fotbale moc nemusím, i když tam hrajou docela dobří hráči, aspoň na některých pozicích, ale Ghana je Ghana. Tam je třeba Kudus, i nějaký Williams a další. No a výhercem je USA. V prodloužení dal góla nějaký Musah, ty vole, to snad ne. Jediný střelec tohoto zápasu Musah dostal 99 rating. Jinak zbytek toho týmu je, já Pulisic, no ty vole. Ježiši. USA tedy zabírá západní část Afriky a tím pádem Ghana už nemá místo v tomto koloběhu života a území patří nyní USA. Jak vidíte, mapa se po pár kolech docela razantně proměnila, hlavně v té Americe, bráško. Tady už většinu část těchto kámo kontinentů je zabraných. Uvidíme, jak se vytřídí ještě ta Evropa. To ale zjistíme jedině tak, že si vytočíme dalšího agresora, kterým tentokrát zůstaneme v Jižní Americe, je Argentina. Já si myslím, že tady je nutný střet z USA. Necháme se ale překvapit a nakonec je to opravdu USA. Podívejte, tady je naprosto nádherný útok. Myslím si, že Argentina by toto v pohodě měla vyhrát. Dokáže 99 rating Messi vyhrát? No samozřejmě. Enzo a Alvarez dali góla a vyhrávají 2-0. USA, kamo končí? Tentokrát defenzíva v záloze dostala upgrade na 99 a tím je právě Enzo Fernandez, který střelil vítězný gól. Zde jsme svědky toho, jak Argentina ovládá kompletní severní i jižní Ameriku a taky si bere od USA část Afriky, takže nyní jednoznačně tomu vévodí celé mapě právě národní tým Argentiny v čele s 99 Lionelem Messi. My na nic ale nečekáme, protože si musíme vybrat opět dalšího ofenzivního bráško národák a máme tu opět Rumuny. Rumunsko je pekelně roztahané, jak vidíte, takže koho si vyberou tentokrát, aby ale jim to nebylo jako docela... Počkej. Tentokrát se Ukrajina bude muset bránit rumunskému útoku. Uvidíme, jestli to zvládnou. Nezapomínejme, že Rumuni mají to 99-kového Alibeka. Teď se dozvíme, jestli to Ukrajina dokáže ubránit a na penalty nakonec vítězí Rumunsko. Jakože hodně těch zápasů tady jde na penalty, musím říct, ale Ukrajina tady končí. Všem dobře známý kapitán Rumunska Stanciu dostává 99. Takže útok zatím Rumuni mají velmi solidní. Rumuni tedy zabrali území Ukrajiny a roztahují se opravdu šíleně a momentálně jsou tu i sousedé České republiky, což může být v budoucnu velký problém, protože mají už docela dost upgradeů. Pouze dva, ale kámo, více než Česko. Točíme dalšího útočníka a máme tady Maďary. Maďarsko. Maďarům se už točí směr útoku a dopadne na který státeček? Wow. Maďaři se utkají s tím nejsilnějším a to zrovna opět s Rumunskem. Uvidíme, jestli Maďarům se to podaří a jim se to podařilo. I když Rumuni měli 2,99, tak Maďarsko vítězí a zabírá obrovské území. Dominik Soboslaj získává 99 slk. Jako nechce se mi tomu věřit, ale tentokrát Maďaři si
si připisují toto osmanskou říši pod svou nadvládu. Za tu chvíli se nám ta střední Evropa jako velmi proměnila, když se na to dívám. Jdeme útočit do Čín. Další útočník už je losován a máme tady první kam útok, a to Itálie. Koho pak si vybere? Uvidíme, jestli pokusí Chorvaty, anebo toto se obávám, že je útok přímo na Českou republiku. Takže to Česko bude mít velmi těžké. Velmi těžký zápas pro Česko. Jako co si budem, Itálie podle mě má daleko lepší nároďák. Jako fanoušek České republiky fandím Česku. Hoši, oni to zvládli normálně. Česká republika vítězí 2-0. Kuchta a Hložek dávali góla. Kapitán Tomáš Souček má 99 rating. Jako docela se divím, jak nám to šlape v tom nároďáku. Jako ty vole, když se dívám na národní tým Česka, tak to tak nevypadá, ale zatím jedeme dobře. Tady trošku tak obnovujem římskou říši, jako no. Řím je náš, kámo, tak uvidíme, co s tím jako Česká republika uděláme. Máme už nějaké upgradey, takže ještě porazit tady ty vole Maďary, Němce, Španěli, Anglány a mohlo by to vyjít, jo, teoreticky. Nad tím nemůžeme ale moc přemýšlet, protože máme tady další útok a tentokrát to budou Švédové. Švédové si už volí směr útoku. Budou na Finy, Nory, Dány nebo na Česko? Oh, a vypadá to, že je tady útok na Dánsko. Zlatan už za Švédy nehraje a jde to poznat. Dánové tento útok odrazili, vyhrávají 2-1. Rasmus Højlund, nyní 99 rating. Švédský nároďák tímto končí a je to Dánské království. Uvidíme, jak dlouho se Dánům to podaří tady ubránit, protože jako teď mají daleko víc nepřátel, než měli jako malé poloostrovy. Překvapivě Švédové skončili. No, moc se jim to jako nevyplatilo ten útok a teď tu máme Katár. Katárek máme tady, jako co si budem. Buď můžou jít doleva do Afriky, kde je Argentina, anebo půjdou proti Maďarům. Myslím si, že to padne nakonec na ty Maďary. Každopádně, šipečka se už otáčá, ako si vyberete. No, a vybíráte si Maďary. Nevím jak vy, ale já v tom Kataru úplně ty jména neznám. Takže hoši, jdeme na rychlou simulaci a Maďaři vyhrávají 2-1. Tady se posilovala defenzíva. Willy Orbán, 99 rating. Jako Maďaři tady provádí veliké čistky, musím říct, na tom Blízkém východě a tady už není žádný nepřítel. My jdeme ale dál. A máme tady tentokrát Argentínu. Argentíně stále toto nestačí. Mají regulérně největší území, ještě větší než Maďaři. A teď už se prostě musí vydat do Evropy. Nic jiného jim nezbývá. Šipenzí se už točí a dotočí se na... Přijde mě to, že je to někam sem, což je Anglie, dámy a pánové. Argentina, 99 Messi, 99 Enzo Fernandez, poradí si s Anglií a na penalty nakonec poradili. Sice až na penalty, ale další upgrade a hlavně další území. Rotový útočník Lautaro Martinez, upgrade 99 rating. Britské ostrovy se tedy barví do modré barvičky, která patří Argentině. Zároveň Argentina má nyní výchozích základů právě na britských ostrovech a pokud bude zakládat nějaký další útok, tak bude vycházet z britských ostrovů, protože Amerika se těžko zaměřuje na tu Evropu. Musím říct, že zase o kousek se nám to tady změnilo a teď už budou největší bitvy probíhat právě v Evropě. Tak si pojďme nějakou bitvičku v Evropě střihnout. Kdo se hlásí ke slovu tentokrát a máme tady španělské inkvizitory. Tak schválně, jestli si vyberou Německo nebo Portugalsko, teoreticky by mohl i Maroko a máme tady docela daleký útok na Maďary, dámy a pánové. Ještě, že se vyhnuli té České republice, ale jako... Velmi zajímavý move. Co si budem, Španělé mají daleko lepší tým než Maďaři, i když Maďaři už pochytali nějaké upgradey a Maďaři vítězí 2-1. Milos Kerkez, 99 rating upgrade. Až zázračně Maďaři získali část poloostrova, které patřil Španělsku. Jako musím říct, že Maďaři velmi jedou. A proto musíme zvolit dalšího agresora. A tím je tentokrát poslední africký stát Maroko. Maroko to má docela otevřené
na všechny směry, tak kam si to vybere, kam si to naštráduje a útočí, dámy a pánové, na sever, což je území Maďarů. Jako ti Marokánci nemají úplně špatný tým, Hakim Ziyech, En-Nesyri, Mazraoui, Hakimi, bounou v bráně, no tož pojďme na to, co na to Maďaři? Kámo, Maďaři na penalty opět vítězí. Ofenzivní záložník Gazdag, 99 ratingu. Co tady Maďaři dokázali, je totálně nelidský, ale je to pravda, no. Maďaři budují fakt obrovské impérium. Se zvědavý, kdo je zastaví. Třeba ta Česká republika, nebo Chorvati, Fini. Těžko říct, že ještě je čas, kámo, na to, ale Maďaři to nemůžou vyhrát. Teď je tady, ale točka z toček. A je tady Island. Ano, Island má svůj národák ve FIFA. Teď si jenom vemte, že Island, ty vole, kde se ani snad profesionálně nehraje fotbal, má ve FIFA národák a Slováci ho třeba nemají, vole. Ani Brazilci ho nemají, kámo. Ty vole. Ale hlavně, kámo, Slováci, hoši, slovenští bratři. Hej, vy nemáte nároďák ve FIFA, ale Island tam je, jo. Tak si tam domluvte, vole, tam nahoře, vole, u vás, u nějaké vaší slovenské federace, jak je to, ty vole, možné, že Island prodá práva EA, aby měli nároďák ve FIFA. Ale Slováci ne, bráško, Slováci to nechcou. Slováci jsou silnější než EA! Tak kam se vydáte, milí Islanďané? Kam to bude? A bude to na prostý jich. A to je modrá barvička, což je, jak jistě víte, Argentina. Tak se pojďme podívat, jak to Argentina zvládne 2-1. No tož to nebyl úplně přesvědčivý výkon za mě. Legendární Angel Di Maria. 99 rating. Až propagační zápas, ale Island už neexistuje. Kdo tentokrát třeba zkusí ohrozit tu Argentinu? No, je tady Chorvatsko, Kroatia. A ty si buď musí vybrat Českou republiku, anebo Maďary. Takže koho si vybereme, bráško? Už se to točí a soupeřem bude totální sever. Takže Česká republika. Veliká zkouška pro náš národák. Nějaké 99 chyta máme, třeba ten Souček a Hložek a to je všechno. Tak bude to stačit na Chorvaty a bude to stačit na Chorvaty. Masopus dal gol na 1-0. Defenziva vylepšena, Vítík na 99. Tady jsem rád, že poměrně dobrý národák se nám podařilo totálně vyhodit a ještě jsme dostali nějaké upgrady, protože na ty Maďary to budeme potřebovat. Zbývá posledních 10 národních týmů. Máme tady jednoho výherce, který dobíde celý svět, ale ještě kousíček k tomu chybí. A ke slovu se hlásí Němci. Trošku se tady obávám, že budou plánovat Anschluss českého kámo císařství, takže který směr si vyberou tentokrát, kdyby třeba Argentinu, to by bylo super, třeba ocenit Argentinu. No a přání bylo vyslyšeno, protože tady je masivní šipka na Argentinu. Toto bude bitva dvou národních velikánů. Argentina má několik upgradeů. Němci podle mě mají jenom jeden nebo dva. Hoši, tyto oba dva mančafty národňáky jsou na topové úrovni. Takže tady absolutně si nedokážu troufnout říct, jak to dopadne. My jdeme ale k výsledku a na penalty vyhrává Německo. To znamená jediné, Imperium Argentiny končí. Kimmich na pravém bekovi, 99 upgrade. Tady se teď mění světové uspořádání. Němci dobili kompletní Ameriku, část Afriky a mají podstatnou část střední Evropy. Jestli to všechno dokážou uhájit, tak jako ty vole s Maďarama mají největší úzami, takže těžko říct, jak to dopadne dál. Tak jo, 9 posledních manšaftů a je na řadě Nizozemí. Co si bude, Nizozemsko je v pořádném obklíčení, tak kterým směrem se vydají a šipka nám rozhodne, že oni půjdou na jih. Což znamená útok na svého bratra Belgii. Se nám to tady trošku vytřídí. Belgie vítězí 2-1. Pro mě docela překvapení, kámo. Ona nadal gól, jo. A když dal ten gól, tak si zaslouží ten upgrade. 99 pro něj je hotov. Tady se nám trošku praví barvičky a Belgie získává modrou barvu. Dále tady máme pár států, kteří ještě nehráli ani jednu bitvu. Mezi nimi patří třeba Portugalsko a potom dva skandinávské státy, Finsko a Norsko. Tak pojďme na to. Dostane se někdo z těchto států ke slovu a máme tady Belgii, který si stříhne další zápas. A jelikož je Belgie v kompletním obležení Německa, bude to souboj těchto dvou národních týmů. Já si myslím,
myslím, že Němci to zvládnou a nezvládli! Belgie, ty vole, dobila Německo vyupgradeované! OK! Belgie dala 4 góly, takže Lakaka si zaslouží 99. OK, mají Onanu 99, Lakaka 99 a pak je tu De Bruyne, který má 91. Jako, takže jako ten tým je docela dobrý, ale ta obrana, tam hraje ty vole furt Vertonghen! Praško jim tam furt hraje v nároďáku Vertonghen! Obrovské překvapení si myslím pro nás všechny, ale toto je nyní belgické impérium. Musím říct, že to zahráli velmi dobře, kámo. Ty vole se šetřili, pak z Německu zabrali takové území. Dobře, my ale pokračujeme. Další točka je tady. A jsou to Dánové. Uvidíme, jestli Dánové budou chtět narušit tu Skandinávii, to soužití na severu, a vypadá to, že ano, protože útočí na Finsko. Dánové tu mají Hojlunda na 99. Uvidíme, jestli jim to bude stačit, to je takový fejkový Haaland, a Dánové vítězí 3-2. Šťastlivcem na vylepšení se stal Lindstrom. Dostal 99 na pravé křídlo. Dánové se tady pěkně rozšoupli. Uvidíme, jestli si ještě vyšlábnou na ty nory. Další brutální souboj nároďáků. A je tady ty vole Maďarsko. Jako co si budem, tady jediný souboj, který může nastat, je souboj proti České republice. Hoši, tady jde o nás, o naši budoucnost, ty vole. Moc si přeju, aby tento český vyupgradovaný tým dokázal ty Maďary, ty vole, totálně zničit, jo! Jo, vole! Lukáš Provod má nyní 99 rating. Kámo, hoši, my už máme v nároďáku 4,99. Je až neuvěřitelné, co naše malá česká zemíčka dokázala tady nyní dobit. Hoši, toto je všecko Česká republika, nebo spíš České císařství. 1, 2, 3, 4, 5. 5 týmů. 5 nároďáků a je tam Česká republika, kámo. A je nyní, je tu Belgie, ale. Takže jo, hoši, Belgie je docela problémové pro Česko, protože Belgie má dobrý tým, má nějaké upgrady, každopádně jdeme na to. Belgie si vybírá směr útoku a vybírá si... No, vybírá si bohužel pro nás českou reprezentaci, takže tady Česko je ve velkém ohrožení nyní. Popravdě před tímto zápasem se necítím úplně klidný, protože tady jde už opravdu o hodně a Belgie není, ty vole, žádný B-čkový nároďák. Hoši, uvidíme nějaké upgrade, jsme dokázali získat v této cestě, snad to bude stačit na Belgii. No a bude to stačit? Nebude! V prodloužení De Bruyne dává na 1-0. Legendární Jan Vertonghen dostal 99 a České císařství tady zaniká. Cesta to byla krásná, ale nyní je u konce. Belgie si na nás vyšlápla a je to nyní její území. Pomalu a jistě se ale blížíme ke konci. Teď tady už to Portugalsko si taky chce něco ukrojit a hlavně dostat nějaký upgrade do finále teoreticky. Vidíte, že je v naprostém obležení Belgie, takže zápas tady je naprosto jasný. Čeká na souboj dvou velikánů a Belgie si bere pod své křídla i Portugalce. Jo, v Portugalsku sladký třešně zrály, ale na mapě už není. Předposlední útok tohoto videa, dámy a pánové, kdo tady bude? Opět Belgie zasahuje a zde není jiná možnost než útok na Dánsko, protože Belgie prostě nedokáže udělat tento obchvat, to je jediný, jak se může dostat k Norsku, tady bude prostě přímý střed s Dánskem. Belgie samozřejmě po minulé výhře dostala taktéž upgrade a to byl Carrasco. Má nyní 99, jako jejich tým vypadá fakt nezastavitelně už. No a zbývá nám už tento předposlední zápas, kdy Belgie samozřejmě vítězí 2-1. Upgrade tentokrát dostává Kevin De Bruyne na 99. A v finále tohoto FIFA dobyvatele je jasné. Celé toto území patří Belgii. A jediným nepřítelem jsou tady malí Norové, kteří před sebou neodehráli, ještě ani jeden zápas nemají ve své historii v tomto dobyvateli. Tam je prostě jenom Haaland a potom nikdo. Takže zde se utká Belgie proti Norsku. Kdybych si měl v tomto zápase, finálovém zápase vsadit, jednoznačně by má sázka padla na Belgii. Tady není jeden jediný důvod, proč by to ta Belgie nemohla vyhrát, ale třeba nás Haaland překvapí. Toto je finále národního FIFA dobyvatele v FC24, kde se rozhodne, kdo bude vládcem celého světa. Dámy a pánové, začínáme právě teď. Samozřejmě Norové mají červené dresy, kdežto Belgičani mají bílé, takže pojďme se podívat, co
tady dokážou. Nákop, tady vidíme krásný, bude tam nějaký centro do středu, protože Lakaka, pokud se nemýlím, má 99 rating, Onana má taktéž, Carrasco má taktéž 99 rating. Tady jsem zvědavý, jak to celé dopadne, ale Norové ubránili. Tielemans zavá na Luke Bakia, tady je přihrávka na Lakaka a toto Lakaka. Doutyčka! Rozhodčí zapískal poločas, jako v první fázi tohoto zápasu jsme viděli tyčku Romela Lukaka, ale nic víc jako k vidění pro diváka nebylo. Velmi opatrný fotbal na druhou stranu a na obou stranách uvidíme, jestli se to změní ve druhém poločase. Lukaku dává na Kevina De Bruyna, který si to již pohlídal a toto nekompromisně proměňuje. Ayer dává na Solbakena, bráško, Solbaken si pokopává balón. Teď budou tam centry, přetažený centr, kde nikdo nebyl, ale zdánu. Tam, kdyby byl možná Haaland, tak by to mohlo vypadat jinak. Lukaku se tady krásně uvolnil, dává na Carrasca, který patičkama projde, dává na Kevina De Bruyna. Dámy a pánové, Kevin De Bruyne dává druhý gol toto utkání a obávám se, že toto je konečná. Dámy a pánové, celý svět patří Belgii. Finále zvládli bez sebemenší kámo zádrhelu a projeli to až do naprostého konce. Belgie se stává tím nejlepším naroďákem. Doufám, že se vám toto video s FIFA obyvatel líbilo. Napiš do komentáře, co na to, že příště určitě lajka, odběr, zapni všechno oznámení a budu se těšit příště. Čauky, mňauky, Joši, čau, čau a podívej se klidně i na tyto videa. Ahoj, Joši, čau, čau.